Hodně zdraví. Xbox a tleska. Víš, co se první? No jo, no. Já jdu oslední. A hodně štěstí, Mirku. Pánečku. Pojď taky, kámo. Tak já si to podívám až to rozbaví. Hodně štěstí, zdraví, nespadni ze střechy ani z ničeho jiného. Jak máš spadnout z střechy, když vyjde patí face? To je jedno. No co? Na blíky, kámo. Nekoukej se tam rovnou. Víš, co se Mirku, hodně štěstí, ale neodpiš si ďáblovi. A víš, si mu. Jak jsme opět od Co? ďábla? No najdeš ho. Aha, takhle. Díky, kámo. Ty mu tam hraju co ďáblovi? Ne. Tak to se šílené. To otevři. Jo, to je jako všechno. Tak, to tady jsou pasy. A co to tím je? No to uvidíš. Sakra. Prosím, ať to nejsou spotky. No neboj. A ty prý boxerky. Pojď se dolů. Prý boxerky. Ne, knížka. Jo, jaká knížka? Ne, to není knížka, Mirku. Co ty? Padící kšach. Kšandy. Šachty. Šachty. Ne, jako... Tomáš, aby ti nepadaly kalhoty. A tady si Fredka, myslím ty to. Já to můžu padnout. Tady můžeš posouvat jakože kolik vyhrává Jo, jo. a takhle na. To se nepověstíš a vždycky, když dáme gol, tak to přepočteš. Jo, v pátek